Tak já kolegům z té hospodářské kriminálky vůbec nezávidím. Jako my to máme trošku jednodušší v tomhletom. V tomhletom ohledu. Nám i, jako, i fandí ta veřejnost a všichni ostatní. V podstatě, když řeknete, že jdete vyšetřovat vraždu, tak i ty lidi jsou takový k vám takový střísnější. Ta hospodařina je taková docela dost... Já jsem jí dělal půl roku a pak jsem z toho jako utek, protože, řeknu obecně, tak je dobře, že třeba poslanci nevraždí, ale... A už to nemáme takový tak těžký. Jako. Ale kdyby poslanec vraždil, tak taky doufejme, by měl... že by měl smůlu jako u nás, ale... A měl by imunitu taky, jo? No, šlo by to taky, jako, museli bychom taky žádat. No. Museli byste žádat. No a zase by to bylo vyřízené asi poměrně rychle, ne? Tam by nám asi všichni fandili, no. To by vám fandili, i kdyby nevraždil, jako. No a prosím vás, za tu dobu, co jsme se neviděli, což je pár let, máte nějaký nový moderní pomůcky, který vám pomáhají? Tak hodně se používá DNA dneska, že jo? Když to jde. Ono je to hlavně díky těm americkým seriálům, kde to jo. Prostě to DNA je to funguje, to je to lepší. Já když jsem začínal v tom roce 93 třeba, tak v podstatě DNA se bralo ze slin, z krve a ze spermatu. Ano. Teďka, když už tady jsem, jak jsem tady dvakrát zaťukal, tak teoreticky už jsem tady mohl nechat svoje DNA. Je to lepší, ale nicméně nelze se na to spoléhat. Musíme to ještě furt brát. Nesmí zapomínat na daktyloskopy, mikroskopy. No, ale tak to mám pro vás takovou těžkou otázku. Máme tady kauzu nedávnou, nechci jmenovat, protože bych nerad ubližoval tomu dotyčnému, ale ta stála celá na pachový stopě, že jo? No, nejenom na pachových stopách. Ne, ale pachová stopa sama o sobě je takový pofiderní asi důkaz, ne? Tak je to pofiderní důkaz, já už jsem to tady říkal tenkrát minule. Prostě tady už jste to říkal, jo? No, vy jste tady tenkrát mluvil o pachový stopě? A mluvil jsem o psech tady. No, ale mluvil jste o pachový stopě? O pachových stopách jsem mluvil. No tak, ale obecně, mluvte o pachový stopě. Mluvil tenkrát. Jsem obecně o psech, protože pes je jako, z mého pohledu pes se nikdy nemýlí. Ty pachové stopy se dělají tak, že se tam lehne nějaký konzervy pachový a ten psovo s ním jde a ten pes tam lehne. Aha. Ten pes má jedinou nevýhodu v tom, že nemůže říct, proč lehá. Jako, že nemluví. A když to budete dělat 20krát, tak věřím, že ten pes 20krát zlehne tu samou stopu, ale akorát tam neřekne proč. Tak tam je ten trošičku problém. Aha, já myslím, že celkově... Jako myslím si, že i kdyby byla jenom pachová stopa, tak žádný soudce toho člověka nevodsouví. Je to jenom takový doplňující. Další, jak říkají právníci, nepřímý důkaz a musí to být nějaký uzavřený kruh. Napomáhají vám ty moderní prvky, ty výpočetní nebo komunikační? Určitě bychom byli hloupí, kdybychom to telefony, využívali. Že jo? Telefony a všechno ostatní, já nevím, internetové adresy a všechno, Facebooky, jako pokud se třeba teďka někdo ztratí, tak první, co napadá kolegy, podívat se na Facebook, s kým ten člověk komunikoval a tak dále. Jo. Takže jako kdybychom toho nevyužívali, tak policie furt ještě jezdí na koních a nejezdí ani autama. Jo. Takže my jdeme nebo se snažíme jít s tou dobou. No a co máte jako největší problém? Myslím takovej, co by se dal vyřešit. Tak největší problém máme, že lidi kradou a vraždějí, protože kdyby tohle to nebylo... Ne, já myslím jako u policie v té vaší práci. Kdyby lidi nekradli a nevraždili, co byste dělal? Psal bych seriály. Psal byste seriály? O čem, když byste nebyl policaj? Vzpomínal bych. Jo, vzpomínal bych. Na šťastný doby lidi tak. Kradli a vraždili. Jo, to když se ještě kradlo, tak... Jste byl první vyřízený. No, tak... No ne, ale myslel jsem v té práci, tam... Co byste potřebovali jako od státu nebo od společnosti, aby vám tak to... Tak pochopitelně nikdy není, nejsme tak daleko, nebo nemáme takové možnosti, jako bychom třeba chtěli mít. Chtěli. Chtěli, přesně tak. No, ale vždycky je tam nějaký problém ekonomický nebo něco takového, co si budeme povídat. Vždycky ty pachatelé jsou o krok dál a my se snažíme s nimi aspoň držet krok. Ale vy jste taky našli nějaký vraždy starý, který už jsou promlčený, že? Loni jsme objasnili vraždu, která je 33 let stará. A jako to byla nějaká náhoda nebo co? Bylo to díky kolegovi z Jihomoravského kraje, z OKTE, který ho napadlo, když se vlastně dělá daktyloskopy a všechno ostatní, tak se ukládají vlastně stopy daktyloskopických prstů a jeho první napadlo, že by tam ještě dal dlaně. Aha. A najednou nám z té dlaně vyšla schoda, která se shodovala prostě s vraždou z roku 84 nebo 85. Jo. A teď jenom bylo o tom, jestli za tím člověkem půjdeme, protože furt, to je stejně jako ta genetika, stejně jako pachová stopa. Ten otisk vlastně odpovídal nebo nám napovídal na to, že ten člověk tam někdy byl. Mhm. Já když jsem si ten spis potom vytáhl, tak jsem zjistil, že tam byla i další daktyloskopická stopa,
která patřila nějakému člověku. Ten člověk pak se ztotožnil, to ještě dělali kolegové v těch 80. letech nebo v těch 80. letech. Zjistilo se, že on tam opravdu byl, ale on vysvětlil, proč tam byl a zase, že odešel. A teď jsme prostě řešili po těch 30 letech, jestli má vůbec důvod za tím člověkem jít. Kolegové, já jsem zrovna to dal takovým, který ještě byl u nás nový, mladí, plní elánu, takže oni dojeli do toho dotyčného města, toho člověka vyspovídali a když se s ním jakoby povídal delší dobu, tak on se k té vraždě přiznal. On taky věděl, že to je promlčený. Nevěděl právě. O to víc je ten velký úspěch, že se jim přiznal, protože on říká, tak teď se vám to všechno řekl, mě spadl kámen ze srdce a jdu s váma. A oni řekli, no my vás nepotřebujeme, nám stačí to, že jste se přiznali, je to promlčený. A tak oni mi pak volali, říká, co máme dělat, a říkám, tak mu řekněte, jde do kostela. Tak ho mohli vzít aspoň na chvíli, nebo tak? No. To dělal zbytečně chudák, že jo? Jemu spadl kámen ze srdce taky, no. Ale... Tohle jsem se chtěl zeptat, tohle to spadnul kámen ze srdce, nebo ta tíha svědomí a tak dále. Co si o to myslíte? Ta tíha svědomí u něj byla docela velká, protože on od té doby, a bydlel to, abych to neprozazoval, tak byl to kousek teda od Prahy, nějakých 50 km město, a on od té doby, aspoň co nám teda říkal, nemám důvod jako mu nevěřit, tak on vůbec nenavštívil Prahu. Aha. Se bál, aby ho nepoznal. Nepoznal. No ale tak obecně, co si myslíte o tom, o té tíze svědomí, jak se o tom často mluví a píše? Tak já si myslím, že člověk, jak jsem to říkal už taky minule, když na to vzpomínám, pan doktor Hubálek, velký můj kamarád nebo přítel, tak ten říkal, že každý člověk dokáže zabít. Jo, v afektu, ve všem a tak dále. Ale pak logicky si to uvědomí zpětně, že zabil a těžko se s tím vyrovnává. Pokud ten člověk opravdu není, tak říkají, co rozený vrah, který vraždí s nějakou už cílem nebo s nějakým rozmyslem. A asi je to těžký, no. Já nedokážu toto, ale zase to beru tak, že když jsme opravdu a ti lidé se nám třeba přiznávají a ten policista je první, kdo slyší jeho výpověď, tak v podstatě někdy ten vrah jako je rád, že to nám to může říct a vysvětlit ten důvod. Protože ono opravdu zavraždit asi není normální. A pane Mareši, tak asi ne, ale vy, když přijdete k novému případu, dostanete informace, většinou strašný, protože tam je vražda, že jo? A teďko začnete teda přemýšlet, kdo by přicházel v úvahu a teď máte ty první výslechy, že jo? Tak určitě máte takovou tu intuici, že si říkáte, tenhle to asi bude. Tadle to nebude. Nebo není to tak? Tak nikdy jo, ale spíše to o tom, že třeba už máte ty informace ještě od někoho jiného a víte, co by vám ten člověk měl říct a nejenom zjistíte, že vám říká něco jiného, jako takže už mu nevěříte. Když člověk lže v maličkostech ve věci trestního činu vraždy, tak je to divný. Jo, to proto třeba ta objasněnost na těch vraždách je něco větší, protože nám ty lidi nelžou v tom, že vykradli samoobsluhu nebo že někde kradli jinde. Jo. Tam jde o vraždu. A když už nám kradou v tomhletom, tak už si třeba vydukujeme, když už krade, jako, jak se říká, kdo lže, ten krade, kdo krade, může i zabít. Takže my v tom takhle jdeme. A máte nějakou, jako ne, že byste to tady musel prozrazovat, ale máte nějakou jakou svoji metodu toho výslechu? Já si myslím, že ta metoda... Nebo jako, je to po každý jiný? Obecně je to každý jiný, protože ten člověk třeba může reagovat, máme... Že se třeba, neříkám, že úplně to, ale může střídat na těch výsleších, protože já se třeba na to dívám, já už ty výslechy moc neprovádím, provádí to kolegové a třeba zjistím, že ten člověk na toho vyslýchající vůbec nereaguje. Je mu nesympatický, nebo to třeba, když jsme právě dělali ten klánovický les, kdy to vyšlapali mladší kolegové, tak tomu pachateli bylo už kolem 50. A pak jsme se rozhodli, že ten rozhodující výslech, kdy jsme chtěli, aby on se přiznal, takže se patrně nebude přiznávat těm, kteří ho srazili na zem, že ho chytli v tom Hradci Králové a klečili na něm na tom asfaltu, ale že by to měl říct, nebo že to a patrně řekne někomu staršímu. Takže jsme vybrali staršího kolegu Honzu Biskupa, který s ním něco jako navázal ten kontakt a v podstatě on se mu přiznal. Aha, takže tam je důležité tenhle to spojení. Máte tam taky nějaký ženy? Teď v současné době máme na první oddělení 4 ženy. A máte tam taky mladý, svůdný? Tak já bych se třeba chtěl přiznat nějaký mladý, svůdný. Tak kdybych věděl, že se chcete přiznat k vraždě, tak i kdybych... No, u nás vraždě nebyla, všemukoli, ale hlavně, aby... Já bych vám nějakou svůdnou sehnal, jako radši.
To byste byl schopný jako externistku na výslech jenom. Přesně tak. No tak může být z jiného oddělení, že jo. Z jakýho třeba? Třeba z Mravnosti, tam jsou taky. No z Mravnosti bych nechtěl. Jako. To je nuda Mravno. To byste třeba nevěděl, že on je z Mravnosti, ale. Já vím, ale pak to zjištění, že jste mě ještě podvedl jako policajt. Že já bych si myslel, že ona je z prvního, že jo. Já bych chtěl mít pocit jako románovýho vztahu. Rozumíte, že tak. Mám prostě vztah s policistkou svůdnou z Mordparty. Kdybyste na tom trval, tak abych vám to neřekl až do konce, že třeba z Mravnosti. Že vy byste mě nechal žít v bludu a až ve vězení bych se dozvěděl, ty blbče, ta byla z Mravnostního. To je typický Mareš, by řekli. Ne, ale tak to se u vás moc nepoužívá, tyhle ty metody, že jo, takový to nastrčení a toto ve vyšetřování vražd. Jdeme čistě podle trestního řádu, podle zákona, pochopitelně. No to je jasný, jak jinak. No. Co vás nejvíc zdržuje? Ono podle kauzy asi, že jo? Tak zdržuje nás někdy, že pochopitelně, že musíme postupovat podle toho trestního řádu, podle toho trestního zákona, protože vždycky ta cestička, kterou my vidíme, je jednodušší, ale znamená, třeba dneska jsme byli na státním zastupitelství, kdy řešíme nějaký případ, nemůžu o tom mluvit, ale čistě obecně jenom my jsme volili tu velice jednoduchou cestu, ale státní zástupkyně se to nelíbilo a říkala nám, že jsme to měli radši oklikou. No. Tak jsme ji přesvědčili o tom, že to, že jsme šli rovně, jako že jsme udělali dobře, ale ona zase má ten problém, že pak to musí obhajovat u soudu. A proč to bylo takhle? Proč to bylo takhle, že ten důkaz pak už nemusí platit, takže může mít pravdu tak, ale my, když jsme v takovém tom, jak se říká, rauši a jdeme po té horké stopě, tak to nás třeba někdo zdržuje, no. Co mi ne... No. No já si na to vezmu tak mobil. Kterou dáme? Cože? Tak dáme třeba celibát. Celibát je celibát dobrý. Ale to nemáme tady, to je zase starší deska, první teda. A to už budete znát. Předchozí. To si tady nepřečtem. Tady vyberte jednu. Tadyhle to se nezdálo špatný. Já mám, to bych musel přelazovat kytaru hodně. Tak by se musel přelazovat kytaru. Jako proč? No, abych to zahrál. Ježišmarja, tak jsme před lidmi, jak budeme tady tak improvizovat, tak dáme nějakou jinou. Unplug. Dej Holomráz třeba, nebo? Tak dáme Holomráz. Ale Holomráz je takový známý. To budeme tady hrát? Tak dáme Ani no vody proud. No to budete proud. Hrát, to ne. Tak dáme Ani vody proud. Ani vody proud. Ani dobrý. Vody proud. Ani vody proud. To vyšlo v březnu. Ukažte, co tam je, ale jestli tam je. No, tam je taky zvládnem rány přijímat, snít, když no, to... No, tak, že já tam asi nepůjdu na lísky, ale na pódium, ne? My vždycky bereme na každém koncertě fanouška, co si s náma může zaspívat na pódiu. Že bych tam šel jako fanoušek, že bych se ne, tam třás. Ne... Yeah. Kucí taky! To by bylo připravený, že máme nacvičený tady show? Ne, já tam přijdu, takhle zamručím a tam to lehne, ale... Protože ten text si o to vyloženě říká. Teď asi až jo. Jsem si uvědomil, jakou má hloubku. Oni mají všechny hloubku, jenom... Zvládnem rány přijímat, to v tom vašem vysokém hlase, jemným dětským, takovým skoro nevýzní. Vládnem rány, ale já... Zvládnem rány přijímat, vád za bezvětří. Já když řeknu vád za bezvětří, tak to jako i mě dojímá. To mám slzu. Tak za 20 let, až mi trošku zhrubí ten hlas. Takhle, to já už asi nebudu zpívat. No, já myslím, já že bych to přispíval, pak až budu mít hrubší hlas. To si pak dělejte, co budete potřebovat. Vím, že i sváry, co trápí nás, nás neovládnou. Hele, to když tam nahučím do lidí, si neumíte představit, co se bude dít. Vím, že jsme víc, než jen vlečnej vůz, jenž musí táhnout. Mně se úplně chce jít do hajzlu. No. Ale o tom to je, že si tam každý najde svoje. I ty mladší holky, i ty jejich rodiče, i prarodiče. Jo, to já to nespochybnuju. Já jenom jsem to chtěl udělat takový deluxe verzi. Ale si to budete na tom koncertě s náma tak no, zpívat. Tak, to by bylo super. To je pak jako unplugged a tohle, a pak je Krause. Verze z Krause. Krause verze. Tak na příští rok plánujeme další desku, tak... No ale já potřebuju takovýhle texty, že jo, těžký jako. No. Ale je docela dobrý. Stíny, co tíží nás, protože tam já tu moudrost můžu rovnou pustit, že jo.
Zkušenost. Ty ošoupaný boty. Jo, bude, no. Co vy, kuci, no tak. Jste pár let na světě. Kolik vám je teď? 26. 26, no. To už jsem starý. 32. 32, no, pak jedna, je, jsem se přepočítal. 30, no ne, tak to tam, to s takovýmhle textem, to je takový jako. Ale ode mě to pak je. To nepočítáte ne. S tím, že byste dělali takovýhle extempore trošku? Tak jako já se můžu snažit, jak chci, ale ten hlas je podle vysoký. Ne, brát si takhle hosty. Jo, tak, no, tak. Jako Slza, jako kapela. Proč ne? No. Teď máme duet se zpěvačkou Sarah Buckingham, československý, to je holka. To je holka. Tak příště nějakýho chlapa. No jakýho vás, asi. No. Já tady dělám konkurs jako kreten, hele, a si pak vyberete někoho jinýho. Ne, příští rok, deska, tak. No ale tak, to já jsem si všiml, že to jsou maminky, i dcerky, že jo. Všechny generace. I tatínkové, v džískách normálně, na festivalu. Tatínkové? Tak, no. Jo. Metaláci. Prý házejí hodně plišáky po vás, jo? Tak, no. Lítaj, no. Nejvíc. Dopisy a plišáky. Dopisy a plišáky. A vy prý jste takový spořádaný, říkáte o sobě. Že po kapele žádný řádění. No, my jsme nudná kapela hrozně. My přijedeme, já jsem říkal, že my jsme snad jednou v životě po koncertě si dali jednu skleničku vína na hotelu s klukama z kapely a šli jsme spát. Jako můžeme... Čili já budu pod pódiem a mobily. Ale nějak to... Třeba moje babička je na vozíčku a taky se chce přijít podívat v Budějovicích, takže nějak to zařídit musíme, takže... A co já si mám společný? No ne, že můžeme tam přivez křeslo nebo něco. Já chci lože v Praze. Jo, lože v Praze. Tak to nějak vymyslím. Já většinou sedím v prezidentský. Já nevím, jestli tam ve Spartaréně mají prezidentský lože, ale jestli jo. Tak můžete ho vytvořit takový. No my něco vymyslíme. Spíš ten no přece tam jednodušný. Nebudu stát dole v tom houfu. A jako ahoj a ta. Tak ono tam je spousta tatínků, bude. Ale já nejsem tatínek. Se nechtě... Já jsem vystupující, já jsem účinkující. Jo, to je pravda. Tak vy budete v zákulisí s náma. Akorát to si neužijete tu show. No ale tak já bych se chtěl podívat nejdřív, abych si odhad, jak tam do toho pak vnuknout. To je nejlepší do první řady, aby se člověk pořádně... No prostě okouknout si atmosféru a pak abych to tam fláknul, že jo. To tak tam za těma plotama, jak tam stojí sekuritáci, tam je... Tam se nikdo nemačká. Jo, či já se budu motat někde mezi personálem. Ne, tak tam je místo. No tak dobře, no ještě uvidím. Hele, já, jestli nechcete, já nemusím. My chceme, ale... Já to dělám pro vaše dobro. My se těšíme moc. A jestli se jako upejpáte nějak, vůbec nebo ne. Se vám to zdá, že bych vám tam bral vaši slávu, to... Naopak. Mně to je jedno, hele, já žil bez Slzy a... Budu tak žít dál. Uvidíme. My se těšíme. No já se taky budu těšit. No. A kolik toho mají Budějovice? No tak já vím, že mají tři, že mají tři kousky. My jako furt čekáme. Zatím je to jo, v pořádku. Hele, vy když nejsou vraždy, jak máte volno? Jako, nebo jak tak to je? My děláme ty starší vraždy třeba. Nebo jo, takhle. Děláme ty že si tak vzpomínáte, co se dělo. Úplně to byly roky hrozný, člověče. Pamatuješ, jak... My si to ještě pamatujeme. Toto, ale... A vy máte ohromnou objasněnost, že jo? Tak já zaťukám teda ještě jednou. Loni se nám povedli objasnit všechny těch 22, co jsme měli v Praze. Plus jsme ještě objasnili tři, které byly vlastně z těch loňských nebo z těch minulých let. A či myslíte, že máte tak dobrou objasněnost? Jsou ty vrazy tak blbý, nebo vy jste tak dobrý? Tak určitě mý podřízení nebo mý kolegové jsou tak dobří, to není moje věc, ale je to věc hlavně toho týmu. Nicméně je to taky o štěstí, protože třeba v roce 2014 po mně média jako hodně šly, protože zrovna v tu dobu bylo vysíláno první oddělení, bylo jakoby premiéra a najednou my jsme v pololetí měli 8 neobjasněných vražd, což pro ně byla strašná bomba, ale byli tam taxikáři. Byly tam vraždy u pana, nebo dvojnásobná vražda v baráku pana prezidenta našeho v těch Stodůlkách, byla tam vražda v tramvaji Klánovický les, ale to jsou případy, které se nám teda podařilo objasnit, ale chce to čas. Není to prostě objasnění hnedka. Jsme ty případy objasnili, ale v rámci třeba, já nevím, Klánovický les se dělal třeba rok a půl, než jsme dostali toho pachatele. No dobře, to ta vražda za rok a půl, to je ještě ohromný, se podívejte na ostatní spory, jak to trvá dlouho, to je taky 20 let. Se podívejte na Ráta, jak se dělá dlouho. A je živej, že jo? Hele, a jak je to s prouděním dneska cizinců, který je velký a tak dále? Tak právě
to jako, ale to se netýká jenom vražd, ale hlavně celkový nápadu trestní činnosti. Proto třeba v Praze je menší objasněnost celková než v těch ostatních krajích. Těch cizinců je tady hodně. Hodně je tady velký příliv cizinců, anonymita prostředí, protože když někdo projde na vesnici a stane se tam něco, tak hned řeknou, my jsme se všimli, že tady někdo šel, v Praze se vám nikdo ani nevozve. Že? Takže... A platí pořád takový to starý klasický, že kasína a nevěstince jsou zdrojem takových trestných činů nebo inklinací k těmhletěm i násilným? Tak se tam asi stahují ty lidé, kteří třeba pášou tu trestní činnost nebo nějakým způsobem jsou, ale já, co jsem na vraždách od roku nějakých 93, tak jsme měli vlastně dvakrát vraždu v nevěstinci. A víte, nevíte, jak jsme na tom statisticky s vraždama jako v rámci Evropy, jako třeba proti Maďarům? Já si myslím, že velice dobře. Já myslím, že Češi moc nevraždějí. No, jako 100% to klesá, zase budu vzpomínat pana doktora Hubálka, který vždycky volal a on to počítal nějaký statistiky a sám říkal, že vlastně úroveň společnosti se odráží od toho na 100 tisíc, kolik je vražd. Ano. A když to vemu, že vlastně před revolucí, jak teďka někdo říká, že teď je to špatně, tak to bylo špatně v těch 90. letech, že jsme nevěděli, co dělat s demokracií, nebo my jsme věděli, my ty normální, ale ostatní si to brali trošku jinak. Ale v současné době jsme na tom počtu, který byly před revolucí v těch 80. letech. My jsme měli 22 vražd leto, nebo loni, před loni 20, takže furt je tak nějak na té úrovni. Doufám, že to vydrží. A když to vemu, tak v Praze už bydlí o hodně víc lidí, než bydlilo. To je pravda. Takže je to v podstatě jako lepší. Lepší čísla ještě, no. No ty 90. leta to bylo divoký, že jo? Ty byly divoký a v současné době už nás je tady málo, který jsme to zažili. Ale těm kolegům, kteří jsou takový ještě nabušený a chtějí vyšetřovat ty, tak když to slyšejí, tak říkají, to bylo perfektní. My jsme v podstatě každý týden měli vraždu. Minimálně jednu. Což teď takže kluci si stejskají, že jste zažili dobrý časy ještě. Ale zase na druhou stranu, teď jako zase na to máme víc času, všechno, není takový tlak, ale si pamatuju, že jsem prostě vyšetřoval vraždu a po týdnu, po 14 dnech mi zavolal můj vedoucí, pan Smekal, říká tohle, tak já jsem se chtěl bránit, ta vražda se mi nelíbila, nechtěl jsem jí dělat. To byli zase cizinci a to byl vždycky takový problém. Říkám, no ale já mám tuhleto. On říká, no a měl si na ní 14 dní. Jo, tak další. Vlastně, tak a komu to mám dát, jo? A teď už to je trošku jinak, no. No a jak to je, nemáte někdy svědění, když třeba některý z těch vrahů opouští tu věznici? Tak já doufám, věřím tomu, že ho ta věznice napravila, no. Protože... Fakt si to myslíte? No, tak nemyslím, ale já jsem optimista. Jo, povinně. Jinak by tam nešli, že jo? Snad. No ne, tak znáte to, že on samozřejmě tam je dlouho, pokud jde o vraždu většinou. No ale tak pak, když vyjde, tak se podívá, Mareš tam furt dělá. Tak může zazvonit, že jo, vždycky, ale to už se s tím se nejde dělat. Ale počítáte stranu, s tím, jako když třeba někdo zvoní, že tak, si dopnete župana. A to on teďka dobrý, že můžu vykouknout, kdo zvoní, jako, takže bych ho třeba do baráku nepustil, ale... Takhle to není, ale já zase na druhou stranu každý ten člověk jako ví, co udělal a jako já ho tam neposlal, poslal tam státní zástupce, soudce a myslím, že ten náš trestní řád nebo ten pořádek je takovej, že to není jednotlivec, je to prostě souhrn těch a on měl spoustu času, nebo ne spoustu času, ale měl možnost se nějakým způsobem obhajovat a nemyslím si, že by tam seděl někdo, kdo byl nevinný. Čili když byste chtěl, abyste mohl dělat občanský zaměstnání, že byste byl inženýr biochem. Tak. Bioinženýr. Technický inženýr. Technický inženýr, to jsou ty zdravotnické zařízení a tak? No, on byl bakalářský cyklus, to se jmenovalo kybernetika a měření. To bylo hodně zaměřené na programování, různé robotiky a takovéhle věci. A pak ten inženýrský cyklus, to byla biomedicína, takže tam jsem byl ke konci na praxi v nemocnici a tam bych pravděpodobně skončil.